rovnoprávnost, že prostě my na ně nemáme, teď se podívejte. Protože to MeToo, to, jak se ženy ozývají. My jsme v životě harašili. A jaká to byla nádhera? Jste obránce práv kuřáků. Českýho kuřáka nelze porazit. Záleží, kdy přijde čas. Herečka Ivanka Devátá. Pořád jsme harašili. Senátor Jaroslav Kubera. Chlapi už nikoho nebalej, holky balej. A František Ringoček. Jsem na úspěchy zvyklý. Instinkty Jaromíra Soukupa. Dnes ve 21.25 na TV Barrandov.